Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když se ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Kolik tu pár lidí? Nikdo, jo, jedno trio. Jedno trio, jak šli, halo. A tak to je free, ne, no co? Já nemám main, takže jakoby, jo. Kdo? Petal. Ne, ty máš main, aha, jsem šel. Ty mrtko. Oh, tohle je lepší. Tam je někdo? Už ne. Tam mám tyk. Tady na hře buzeram byl. Šupina. To je Argo mě, teda. To je někde česta v těch kontejnerech, no ale... Tady je tak na píču. Že nevím, kde je ani. Demente, jo. Jdu tam. On je dole někde, ne? A jede autíčko. Máš kartu, nahoře, ty píčo. Kartu buďte. Dev. Ty se furt pletu kam. Tady je někde helikoptéra u mě. Aha, tady jsou tejpci. To ti jebe. Myslím, že mě odhalili. Mě jo, minul! Já jsem nejhorší hráč. Přední líka, ne vole. Yes. Mají dvě sniperky. Pičo, ten nahle za kokot jebe ti. Vypej odebaloval. Yeah. Ty pičo, já mám snipe, kámo. Nemáte náboje do snipy, mám dva. A pičo. Já bylo 70. Kurva. Já jsem se snipe prostě do křáku, kámo, do píči. Kreklej nahoře. A tasuju prostě, pičo. Groot má minus 80. Já to dám bytá. Pičo! Opět nervy. Let's go. Kolem mě jsou lidi, ale nikdo mě nepušuje. Minus 60. Do píči, ne! Ne! Kurva. Let's go. Pičo. Juč. Katu. Prosím, Katu. Zajel. No scope, 3, 2. Oh, za náma Juki, ty jeblá hlavo. Aha, to není moje. Super hrdina. Juki je na hit, healuje se. Ty odskočíš prostě. Ano, protože mám 800 HP, hlupáku. Hlupáku. Dead? Nemám čas. Týpek je na mojí marce. Co boosté, ty krypla. Na mojí marce týpek. Ty jsi sem skočil, nestěžuj si. Jsi si jistý, jo? Jo, je tam, já jsem taky viděl. Hodě. Tady je pravda. Boosté. Kámo, já to neviděl. Kámo, já to nemám rád, umři. Hej, silný slova na mladýho kluka. Nechápu, co znamená. Čeho jsem? Největší bohužel se snažím. U nás jsou. Skoro jsem ho trefil.
co bylo. Juki, nemáš boogie bombu? A co je smrt? Jo, já taky, ty mrtko. Jako ten dostal šiton, ale jako strašný. Tady je strom. Aha, nejsme v zóně. 140 dostal. Nystek skin. Prosím, děkuju. A mimiška jsou kde? Čau, mám nejlepší loot. Kurva. To mě moc nevyšlo. Tady je, s jedním hápkem. U tebe, Buse. Já vím, já jsem pod vodou jeblou. Uči to šubira po pěti, kámo. Oh, oh. Dead. Tady je Silver Surfer, Silver Surfer. U mě. Já potřebuji hýb haj, hýb haj. Hýb haj, hýb haj, hýb haj. Dostal minus ještě dvakrát. Yuki. Tancujou, tancujou, oba dva. Yuki, pojď rač, Yuki, pojď mě. Máš něco kromě minis? Ne. Takže máš všechno. Vyjebem ještě. Ooo, proč to děláš? Tady, u mě. Cracklej. Proč tady je meteorit? Ty máš štěstí. Dead! Neza, kámo, ty kriple postiženej, to proč musíš dorazit? Flopper. Dobrý den. To vyhrajeme ještě. Jdem hrát na vím. Pojď nahoru sem. Tam letí tak 20 lidí, Juky. 3 lidi, no. Pojď tady na Black Mambu. Dá se to zničit? Nedá. Ty vole, jaká muzika tady hraje. Já mu dám snipe, čum na to. 3, 2, 1, snipe. Ty kokote! Máme oba ten board, ne? Počkej, 3, 2, 1, snipe. Skoro. Jako my musíme snipe na ruky spíš ty na tom esku. On se nedívá, to jsou free killy, dělej! Kde? To děláš! Tam jsou free killy, tam má otevřený legit box celý. Tak díš, že jsi to označil. Jsi slepej, vole. O, pozor! To podkopejte, vole. To potom, no to by trvalo, no. Já bych šel na ten high si vzít, ne? Yuki, pojď, Yuki! Nice. To dementi, tam vyletí ten vole. Kámo, nenápadně jak prase, kámo. Skybase! Nenápadně, fakt nenápadně. A proč? A berem high, go, go, go! Ježíš, milion IQ. Let's go! Cracklej? Na hit? Je na hit, jeden. Pacha na tebou. Dobrý. Máme high a jeden je na hit. No, ještě, že mám 10 IQ. Strašně. Co se nemá matro? Nepáčno, tak to podkopávaj. Já jsem se sejvnul. On to padá znova! Kamo, tak to už jí jebe na hlavu, ale. Jedeme crack, ale strašně. Na mě jsou tři v mém boxu. Užívej. Ta růmka vodu chci, jo? Takže to musí vyhrát, ok. Kolik máš vodu? 6923. Ok, to je free. Jako, co proti obě v šesti, s tím, že to jsou solá tria. Spíš fokusuj to trio, Juki. Který je tam nahoře. Kamo. A dívám tě na hlavu, super. Kamo. Čuješ. Vlačte vy kurvy. Oni se mi pozvaní, co budem pozvat.
Ten se hodně jde. Jeden dead. Jo, nice. Jde si minča. Míňa, dej si míňa, bož mi tělo hned. To je jasně, míňa. To stíhám. Unlucky. Čo ješ? Jedno duo a zbytek jsou sola, podle mě. Já jsem to duo, na tebo je duo, na tebo je duo. Ty potřebuješ zajebat, jako ale. Nevadí, matro. A... Splash, hoď, splash. Hušet. Aha, tak to vem, no. Ne, to vem. Ježiš, já to vyhrám na Pokémonby, uvidíš. OK. Nice. Můžeš overbuild dělat. Už jenom jeden na háje, to máš free. Máš impuls. A za jenom za jeden. Za míničko. Nice, easy. A skoč mu na to držko. Surf? No, neva. Nice. Jdem bojím, hoď tam bojí bombu v tom boxu. To trefíš jednou kámo, jednou to landeš. Jdeš proti dvou. Oni jsou soloři, ne? Jo, jsou. To máš free. Máš bot. 700 matra. Ten surf možná. Ne, já se budu jít tak. Je v zóně, on to blokuje. On umře na zóně. Ať nevesíš matra zbytečně. Tady čeluješ. Jdeme, fej. Má flopra. Asi flopra. Počkej, kde ten hájde, nemenu, ten je opět. Tak tady nemrce, já jsem dostal krek, vole, už do bílý. Musím říct, vole. Kamo, jak žiješ? Nice. A jedna v jedna. Tak kdyby to vyšlo. Ježiš, já jsem tak věděl, kámo. Dáš jogu, vole? Počkej. Jste vidět, vole. To mě, jako mě zajímá docela, no. To měla být hlava. Vyspraju ho, hoši. A nemám matra, nemám matra. Nice. Já mám mutlý ty zvuky. GG. GGS?